Tak jsme se dočkali, jsme konečně v Lokti. Já tady mám jednoho z mých jezdců, Jirka Henrich. Ahoj Jirko. Jak jsi připravený, jak se těšíš na tady tu velkou akci? Ahoj, tak připravený jsem snad co nejlíp to šlo, jako trénoval jsem úplně na maximum a hrozně se těším. Máme týmové barvy, máš nový kalhoty, nový dres, je ti to pohodlný? Jo, oblečení je úplně skvělý, fakt si to nemůžu vynechat, hodí se to k motorce, je to v barvách český vlajky, takže super. Zítra nás čekají kvalifikace a vlastně i první jízda. Máš nějaký očekávání, máš nějaký cíl, jak by si vůbec chtěl skončit? Tak cíle by byly nejlepší být na bodech samozřejmě. To budeme doufat, to já taky očekávám. Tak se můžete těšit. Máme tady dalšího jezdce, Honza Wagenknecht. Ten mi před chvíličkou říkal, že se chce ptát on mě, tak já mu předávám mikrofon a můžeš se ptát. Taky. Tak, jako manažer se tě chci zeptat, jak to zvládáš psychicky zatím? Moc ne, ale už je mi líp. Vidím, že je všechno připravený, takže se těším už na zítřek, až to vypukne, až budete na trati. Tak a teď nás čeká závodní víkend teda, jak jsi už říkal. A jak to předpovídáš? No, musím nějak zařídit, aby se vešlo 5 jezdců na pódium. Vejdou se tam jenom 3. Takže uvidíme, jestli se tam dostanete všichni, všech 5. No, tady na Infrontu to funguje tak, že musíš mít balíček a pak jde všechno, takže jak to vyřešíš teďka jako v pátek před závodama, aby jsme se tam všichni vešli? Máš nějaký plán? No, ty víš nějak, jak to funguje ve Vanese, tam jakoby se dají dělat velké věci, tak možná bys tam to mohl nějak jakoby vyřešit, ne? No, ještě jsem tam nebyl teda, ale v obejdu depo máme tady spoustu zkušených závodníků, co to znají. A tam ten marketing funguje, tak snad to nějak zaříděj, no. Jako do Vanesy se nás určitě 5 vejde, na ten starták nevím, ale tak když tak půjdem tam, no. Tak, jsem tady s Járou Romančíkem, který se objevil zase na startu evropských 250 dvoutaktních. Tak Járo, řekni nám, jak ses připravoval a jak se těšíš na závody. Hlavně bych vás chtěl všichni pozdravit. Připravoval jsem se v rámci svých nějakých možností, které mám a myslím si, že jsem připravený dobře. Uvidíme, jak si to zítra zúročím a docela se těším. Závody dvoutaktů jsem nikdy nejel, naposled jsem na dvoutaktu jezdil v roce 2006, takže to už nějaká doba je a teď jsem na tom něco natrénoval, takže uvidíme, jak mi to půjde a přijďte zafandit. Já můžu říct, že jsem byl s Jarou na tréninku a že mu ta 250 hrozně chutná, takže jsem zvědavej a ještě si mi říkal, že máš na tréninkách nějakou hnědou čárku. To máš z těch pilotů ze startovky, nebo o čem to bylo? No, taky, ale já už mám ten konečník trošku z Dakaru projetej a už ho prostě nestíhám úplně svírat. Tak občas se mi tam dělá nějaký flíček hnědej, no, takže doufám, že to nebudu mít zítra. Dneska jsem si procházel trať, tak už tam kousíček mám hnědej, ale doufám, že to ustojím, no. Tak pro diváky, ať si dají bacha na tom trojáku, kdyby náhodou a těšíme se na víkend. Přijďte se podívat. Ahoj. Čau. Ahoj, máme tady mýho týmového kolegu Floriana. Já se zeptám, jak se cítí, jak se mu líbí trať a uvidíme, co nám odpoví. How you feel about the track? What do you think? Do you like it or? Yeah, I like the track. I think we don't have the track is not that hard. Říkal, že trať se mu líbí a že to je hard, jakoby je to tvrdka. How you feel about your back and the stuff? You are okay or? Yeah, it's getting better every day, and I had a race last week, and I got 8 in Switzerland, so I think it should be good tomorrow. Jsem se ho zeptal na jeho záda, protože měl úraz a říkal mi, že se to lepší každý den, že měl minulý víkend závody a ve Švýcarsku a dojel tam 8, takže si myslí, že to bude to dobrý. Ahoj, máme tady ještě jednoho mýho týmového kolegu, Rossiho. Zeptám se ho, jak se cítí a jestli je připravený na závod. Rossi, how do you feel and you feel ready for the race? Yeah, I'm feeling good. I'm ready to race tomorrow in Loket. Finally, it's the day, and we prepped for this race 1 week ago with the first time with this two-stroke. And yeah, I'm really happy to be here and ready for tomorrow. Tak říkal, že se cítí dobře, že se cítí připravený a že vlastně na motorce jí dostal minulý týden a má na tom asi 1 týden naježděno a myslí si, že to bude dobrý a těší se na Loket. No.